Nejstarší říše světa. Část 47. Dospěl jsem v tomto nejrozsáhlejším cyklu k poslední části. V příštím historickém, historickém, naučně populárním cyklu se již budu věnovat jinému tématu. V minulé části jsem se začal zabývat Velkomoravskou říší, jejím vznikem a sílení její moci. Nyní došlo na to, abych se začal zabývat jejími vládci. Historicky doloženým zakladatelem Velkomoravské říše byl kníže Mojmír, toho jména prvního. A tak si o něm řekněme něco více. Datum narození Mojmíra prvního známo není. Není ani přesně znám jeho nástup na knížecí trůn, ale historikové považují za možný rok počátku jeho vlády rok 830. Zemřel patrně, jelikož ani toto datum není přesně známé v roce 846. Není známa ani jeho manželka, co je ale naprosto zřejmé a jisté, že byl zakladatelem dynastie velkomoravských vládců Mojmírovců. Když jsem říkal, ale pro osvědčení pavěti to raději zopakuji, že po historickém údobí existence Sámový říše nastalo období v dějinách českých a moravských písemné vákuum. Všechny tehdejší písemné historické prameny o našem území se vůbec nezmiňují. Až ve druhé polovině 8. století se objevují písemné doklady. Nikoli o Českém či Moravském území a jeho vládcích. Nýbrž se zabývají pádem a rozpadem mocné a velké avarské říše. A při té příležitosti, neboť se jednalo pro, ost, pro střední a východní Evropu o významné období, se to a tam objevilo několik kusích informací i o našem území, ale nic podrobného či zásadního. Lze však předpokládat, alespoň podle historiků, že i v Čechách a na Moravě i na Slovensku v této době docházelo ke znatelnému politickému i kulturnímu vzestupu. Objevily se zápisy, samozřejmě jen letmé a podružné, o tom, že na našich územích vznikala a rozvíjela se slovanská hradiště což je konec konců prokázáno i archeologickými nálezy z takzvaného slovansko-avarského období. V o nich velmi řídkých zvínkách se objevily i náznaky o tom, že v tuto dobu docházelo ke sjednocování jednotlivých slovanských kmenů. Mezi jejich vůdci se začala vytvářet společenská slovanská vládnoucí elita. Právě kolem poloviny 8. století začal franský král Karel Veliký rozšiřovat hranice své říše až do těsného sousedství s moravským prostorem. My ovšem víme, že Karel Veliký nečekal až tak dlouho, ale v roce 805 a 806 uskutečnil velikou vojenskou výpravu proti slovanským kmenům v Čechách. A právě o této výpravě, ale i o letech po ní a situaci v této oblasti, se zmiňují kronikáři, kteří dokonce byli účastníky této válečné výpravy proti slovanským českým kmenům, které se nechtěly podvolit nad vládě Franské říše a králi Karlu I. Velikému. A v těchto pramenech je poprvé písemně zmíněna Velkomoravská říše. Úplně první zmínka pocházela z roku 822 a později v roce 833 je poprvé zmíněn písemně kníže a vládce Velkomoravské říše Mojmir I. A z těchto kronik je o Mojmírovi I. známo, že je to tam takto uvedeno, že udržoval přátelské styky s Franskou říší a pravděpodobně formálně uznával její nadvládu nad Moravským knížectvím. Kroniky o Mojmírovi I. též uvádějí, že byl propagátorem křesťanství a podporoval mise latinských kněží vysílaných na Moravu z pasova. Historikové se domnívají, jelikož o tom neexistuje písemný záznam, že se nechal Mojmír I. pravděpodobně pokřtít pasovským biskupem Reginárem. O samotném zakladateli říše se dodnes ale vedou mezi odborníky diskuze. Všichni se shodují na tom, že, existující, že existují i zápisy v kronikách, že byl velmožem, který sjednotil slovanské kmeny na Moravě, západním Slovensku, ale i v okolních kmeních, do, zemích do jednoho knížectví. O samotném Mojmírovi ale existují rozpory o jeho původu. Někteří historici odvozují jeho původ od sámova syna Moravana, anebo Moravoda, jak taky někdy se uvádělo. Jeho jméno mělo několik podob. Jiní ale podporují teorii, že Mojmir byl potomek perských bojovníků, kteří odešli do Ázie a sední Evropy. O tom, že by tato teorie mohla být pravdivá, svědčí i množství archeologických nálezů, které byly, pokud nikoli v totožné, tak velmi podobné právě perským oděvům, šperkům, ale i nástrojům denní potřeby. A další věc, v devátém století byly moravané nazývání margy, tedy naprosto stejně, jako se tehdy označovali obyvatelé Turkménie a Iránu. Není to zajímavé? V sousedství Velkomoravské říše se v té době nacházelo nitranské knížectví, kterému vládl kníže Pribina. Již jsem o tom hovořil, ale neříkal jsem podrobnost. V roce 833 vytáhl svojskému Mojmír proti Pribinovi a v bitvě jej porazil, a zmocnil se dokonce celého nitranského hradiště. Kníže Pribina musel uprchnout. A jak jsem již také říkal, dostal se pod ochranu Frank. Jak to? Že Frankové pod jejich nadvládou byla jak Velkomoravská říše, tak i nitranské knížectví proti Mojmírovi vojensky nezasáhli, když se vlastně strhla válka mezi jejich podřízenými? Vysvětlení je prosté. Pribina na rozdíl od Mojmíra, byl pohanem. A tak se trestná výprava nekonala a Pribinovi nakonec po mnoha peripetiích dali blatenské knížectví. Mojmír pak připojil nitranské území pod svou vládu a toto spojení se stalo významnou událostí při formování velkého jednotného moravského státu. Prakticky za vlády prvního velkomoravského knížete Mojmíra I se územího říše rozkládalo jižním směrem k severnímu břehu Dunaje. Jenomže se Mojmir projevil jako moudrý vládce. Věděl, že kdyby si nitranské knížectví zcela podmanil, mohlo by docházet k častým spourám a snahám o opětovné osamostatnění. A proto zachoval pro nitranské knížectví zvláštní postavení. Dnes bychom řekli, že mu ponechal autonomii, ale pod svým dohledem. Nitranským knížetem byl pak později vždycky jmenován následník velkomoravského knížete z dynastie Mojmírovců. O době vlády Mojmíra I. vypovídá písemný pramen, takzvaný Bavorský geograf. Ten sice napsal Jan Potocký v roce 1796, ovšem vycházel přitom z tehdejších zápisů různých kronik, takže jej historikové pokládají za věrohodný. A tento bavorský geograf uvádí, že slované u řeky Moravy v dnešním Srbsku mají 30, na dnešní Moravě 11, v Čechách 15 a dokonce v Bulharsku 5 vlastních hradišť. Současné systematické archeologické průzkumy tato čísla potvrzují, stejně jako fakt, o jak velikou říši tehdy šlo. Kníže Mojmír byl pak zřejmě poražen při vpádu Ludvíka II. Němce roku 846 a v bitvě byl zabit. Ludvík pak na trůn dosadil Mojmirova synovce Rostislava. A proč, že k tomuto vpádu došlo? Je to poněkud složitější. Aby byla tehdejší situace pochopitelná, musím se podívat na předchozí dějiny. Ludvík II. Němec byl první král tzv. východofranské říše z rodu Karlovců. Byl třetím synem císaře říše římské Ludvíka I. Pobožného, který mu svým ediktem Ordinácio Imperii z roku 817 vymezil vládu v Bavorsku. Jenomže císař měl tři syny. A tak nakonec svůj vlastní edikt z roku 800, ne z roku, ten první edikt byl v roce 817, ale tento vlastní edikt roku 829 porušil ve prospěch nejmladšího syna Karla II. Holého, který se ovšem narodil až v roce 823. To tedy znamená, že císař porušil edikt ještě dávno před narozením svého dalšího syna. Co ho k tomu vedlo, se neví nastaly spory. Ludvík II. Němec nejprve stál na straně otce, tedy císaře římské, říše římské, Ludvíka I. Pobožného, spolu s dalším bratrem Pipinem Akvitánským, proti nejstaršímu bratru Lotarovi. Jenomže Pipin v roce 838 zemřel a Ludvík II. Němec se otočil a začal bojovat proti otci proti císaři. Boj o moc nad obrovskou franskou říší trval dva roky. Než roku 840 císař Ludvík I. pobožný zemřel. A nejstarší bratr Lodhar si činil nárok na celou franskou říši, což se ovšem nelíbilo jeho dvěma mladším bratrům, kteří se spojili proti němu, což nakonec vyústilo roku 843 k podepsání smlouvy ve Verde Verdenu, kterou se celá touto smlouvou se celá franská říše rozdělila na tři části, aby všichni bratři byli králi na svém vymezeném území. Brzy po tomto rozdělení se Ludvík II. Němec naprosto osamostatnil a založil vlastní stát východofranskou říši. A začal si upevňovat moc nejen nad svým územím, ale chtěl si podmanit i celé okolí, kam samozřejmě patřili územně jak Čechy, tak i Morava. A jelikož se kníže Mojmír I. naprosto nehodlal podřídit se diktátu krále Ludvíka II. Němce a nechtěl se stát vazalem východofranské říše, podobně jako ostatní slovanské státy, vytáhl východofranský král s velikou armádou proti Slovanům a postupně je porazil. A právě v bitvě s útočníkem, tedy s Franky, byl kníže Mojmir první roku 846 zabit. A jelikož byl v blízkosti knížecího velkomoravského stolce Mojmíru synovec Rostislav, který jevil zájem se stát vazalem krále, ustanovil jej východofranský král Ludvík II. Němec knížetem Velké Moravy, ale jako vazala východofranské říše. A tak si na toho Synovce Rostislava trochu posvítíme. Rostislav je někdy také uváděný jako Rastislav a byl druhým druhým knížetem Velkomoravské říše. Datum narození také není známé ani jeho přesné datum umrtí, ale předpokládá se, že zemřel po roce 870 v Bavorsku a vládl v letech 846 až 870. A právě za jeho vlády se uskutečnila cyrilometodějská misie. A ještě než začnu povídat o jeho životě a vládě, musím předeslat, že v říjnu roku 1994 byl pravoslavnou církví v českých zemích a na Slovensku kníže Rostislav prohlášen za svatého. Ovšem katolíci se k tomuto aktu nepřipojili. Slavnost svatořečení Rostislava proběhla 29. října 1994 v Prešově a 30. října téhož roku pak v Brně. Jelikož měl ještě za života knížete Mojmira I. dobré a velmi časté vztahy s Franky a s jejich králem z východu Francé říše, Ludvík III. druhý II. Němec, stoprocentně počítal s tím, že pokud právě Rostislava posadí na knížecí stolec, bude v něm mít poslušného vazala a vykonavatele jeho rozkazu. Proto byl ještě za života Mojmíra I. Rostislav královým chráněncem a poslušným nástrojem jeho politiky ve střední Evropě. Jenomže, toto vazalství trvalo jenom do roku 850. Právě v ten rok přerušil Rostislav veškeré styky s králem Ludvíkem II. Němcem a vůbec s celou výchrofranskou říší a začal podporovat jeho odpůrce, které začal přijímat u svého dvora, pokud museli uprchnout před mstou krále. A jelikož na Moravě působili kněží vyslení tam právě východofranským králem, Rostislav je z Moravy vyhnal. A to už si král Ludvík II. Němec nemohl nechat líbit. A tak v roce 855 opět vtrhl s vojskem na Moravu. To vojsko postupovalo krajem a vytlačovalo moravské vojsko zpět, až se muselo ukryt v hlavní pevnosti. Ludvík II. se již domníval, že zvítězil, když tu náhle moravané podnikli překvapivý a prudký protiútok a franské vojsko překvapili a zahnali. A hnali pak franské vojsko až za hraniční řeku Dunaj, a také vyplenili veliké východofranské území na druhém břehu Dunaje. V roce 858 se Rostislav spojil s Karlomanem, který byl synem Ludvíka II. Němce a byl správcem tzv. východní marky. Dnes je to část Rakouska. Zásluhou tohoto spojenství získal Rostislav další území pro Velkou Moravu na území dnešního Maďarska. V roce 861 Rostislav s Karlomanem znovu zaútočili na území Ludvíka II. Němce, ke kterým patřil již zmiňovaný Pribina kníže Blatenského knížectví. Rostislavovo vojsko zvítězilo, přičemž byl Pribina zabit a Rostislav usadil na knížecí stolec jeho syna Kocela, který mu slíbil vazalství. Tím se stal kocel prakticky chráněncem Rostislava, ale i jeho podřízeným. Všechny tyto válečné akce, a bylo jich tehdy hrozně moc, nakonec skončily tím, že se Ludvík II. Němec spojil s Bulhary, proti nímž vedl v minulosti také války, a společně s Bulhary Karlomana porazili. A ten se nakonec musel plně podřídit svému otci. On prakticky celý středověk na našem území a počítám v to i Moravu, provázelo velké množství válek a proto se nyní podívám na události, které dodnes ovlivnily dění u nás. Podívám se velmi krátce na misií Cyrilá metoděje. Někdy po roce 860, přesně se to neví, vyslal Rostislav poselstvo k papeži Mikuláši do Vatikánu s prozvou o vyslání učitele, který by zajistil prohloubení křesťanské víry na Moravě, neboť zde žilo stále velmi mnoho lidí v pohanství. Zároveň požadoval vzdělání dostatečného počtu místních kněží, kteří by v této činnosti pokračovali. Rostislav měl ale v plánu mnohem více. Zavším tím byla snaha, aby se na Moravě vytvořila vlastní církevní organizace, nejlépe arcibiskupství v čele s moravským arcibiskupem. Jenomže papež musel dobře vycházet i s císařem Ludvíkem II. Němcem a nedovolil si udělat nic, co by císaře říše římské popudilo. A Rostislav právě proti němu bojoval. A tak byla pravděpodobně odpověď papeže Mikuláše I. negativní. Nikoho neposlal, ale dělal přitom mrtvého brouka. Rostislav se naštval a poslal poselstvo se stejným účelem i k byzantskému císaři Michalu III. A ten jeho žádosti vyhověl a vyslal na Moravu misí vedenou jedním z tehdejších nejvýznamnějších byzantských učenců Konstantinem a jeho bratrem Metodějem. Přestože z Byzance nešlo očekávat založení ani arcibiskupství, ale ani pouze biskupství, Přesto několika letá intenzivní misijní činnost Konstantina a metoděje položila nezbytné základy pro následné budování samostatné církevní organizace na Moravě. O misí byzantských výrozvěstů, jak se Cyrilovi a Metodějovi říká, se psalo a učilo jenom v tom velmi pozitivním smyslu. Ale ono to bylo trochu jinak. Na jedné straně je velmi pozitivní, že hlásali slovo Boží v místní řeči, Vytvořili i nejstarší staroslovanské písmo, Hlaholici, a položili základ pro vybudování samostatné církve na Velké Moravě. Ale současně na druhé straně také sestavili takzvaný zákon sudný lidem, tedy moderní češtinou řečeno soudní zákon pro lidi, pro lajky. Ten se hned v svém prvním bodě tvrdě vypořádává s lidmi, co nepřijeli křesťanství a trvali na svém původním pohanském slovanském vyznání tím, že stanovoval tento zákon velmi přísné tresty pro ty, kdož vykonávají pohanské rituály, oběti a nebo také přísahy. Trestem bylo to, že, a teď cituji z tohoto jejich zákona, tedy zákona Cyrilá metoděje, každá vesnice, níž se konají oběti nebo přísahy pohanské, ať je předána božímu chrámu se vším majetkem, který patří této vesnici. Ti, kteří konají oběti nebo přísahy, ať jsou prodáni s veškerým svým majetkem a získaný výnos, ať se rozdá chudým. Konec citát. Takto se byzanští věrozvěstové vypořádávali s těmi, kdož chtěli vytrvat ve své původní slovanské pohanské víře. A ještě jedna zajímavost, která se příliš nezvýraznuje, jde o slova v tomto zákoně. Ať jsou prodáni i s celým svým majetkem. Tehdy ani Cyril s metodějem vůbec totiž nespochybňovali prodej lidí do otroctví. I pro ně bylo otroctví naprosto běžným a v té době hojně provozovaným a výnosným obchodním artiklem. Takže ti lidé, kteří nechtěli přestoupit na křesťanství, byli nejen okradeni o veškerý majetek, ale i prodáni do otroctví a výtěžek z jejich prodeje se buď dával chrámům křesťanským, jak se říká tam, uvádí v tomto zákoně, anebo chudým. Císař římské říše Ludvík II. Němec vůbec nebyl rád, že na území Moravy, které stále považoval za své léno, přišli byzanští duchovní protože by se pak vliv římské církve z Moravy vytrácel. A co si budeme povídat? Veškerá církevní činnost sloužila k většímu podmanění si státu, území i obyvatel. No a to nemohl a nechtěl římský císař dopustit. roku 864 překročil Ludvík Němec Dunaj a napadl Velkomoravskou říši. Obklíčil Rostislava na, na hradišti, které se tehdy jmenovalo Dovina. Pravděpodobně to byl Děvín. Posledně byl Rostislav poražen a byl nucen uznat své vazalství vůči východofranské říši a umožnit návrat latinským, tedy převážně německým kněžím, i když Ludvík Němec hradiště nikdy nedobil. Přitom ale na neobsazeném území, tedy vojáky v Ludvíka Němce, pokračovala cyrilometodějská mise úspěšně i nadále. Rostislav si ale i, i, i pak vedl vlastní politiku. A tak Ludvík Němec roku 869 zaútočil znovu. A zase se dostal až k Rostislavově hlavní pevnosti a opět ji nedobil. Jenomže právě v té době papež uznal metoděje za moravsko-panonského biskupa a tím fakticky potvrdil celé úsilí mise a své kulturní. Kulturně-politické postavení Velkomoravské říše, bez skutečnosti ale její nezávislost na východu říši. A zároveň tím papež legitimiz legitimizoval panování Rostislava. Ale ten pak udělal chybu, velikou chybu. Pověřil panováním nad dobytým nitranským knížectvím svého synovce Svatopluka, který se tak s ním spolupodílel na vládě. Svatopluk se však v roce 870 spojil s východofranskou říší proti Rostislavovi a svěřil své nitranské knížectví pod ochranu Ludvíku Němci. V podstatě mu toto knížectví daroval. Rostislav na to reagoval tím, že se pokusil nechat zabít svatopluka na hostině. Vše bylo pečlivě naplánováno a připraveno. Ale, jak je to u nás zvykem, opět zaúřadoval zádce. Když mělo dojít k vraždě, Svatopluk se od stolu zvedl s tím, že se jde podívat na cvičené sokoly, a již se do, do sálu nevrátil. Poté byli všichni najati vrahové, kteří ho měli zabít, pobyti. Na to se Rostislav vydal svojskem proti Svatoplukovi a opět se na dějinách výra, významně podírali zrádci. Ti totiž rostí vydali Rostislava Svatoplukovi. Rostislav byl zajat a dopraven do Bavorska, kde byl uvržen do vězení. Král Ludvík Němec jej nenechal popravit, ale nechal ho oslepit a věznil ho i nadále v klášteře svatého Jimrama v Řezně, kde někdy po roce 870 Rostislav zemřel. A po jeho smrti, obvyklá záležitost, započal na Velké Moravě velikánský spor o vládu. Tu si nárokoval právě svatopluk, Frankům se to ale nelíbilo. A tak byl i svatopluk uvězněn, ale jenom krátce. Povím, povíme si, jak to bylo. Ludvík II. Němec pak svěřil vládu nad slovanským státem franským Markrabím Vilémovi a Engišalkovi. Ale jak to bylo s Velkou Moravou dál? No, podíváme se proto nyní na osudy svatopluka. Tam je totiž všechno obsaženo. Svatobluk byl třetím a popravdě řečeno nejvýznamnějším panovníkem Velkomoravské říše. Byl synovcem knížete Rostislava. Kdy se narodil, také zámo není. Zemřel pak patrně v roce 894, protože také to není přesně znám. Jakmile vydal svého strýce Rostislava do rukou syna krále Ludvíka II. Němce Karlomana, Očekával svatopluk, že mu bude svěřena vláda nejen v Nitravském knížectví, ale i nad celou Velkou Moravou. Na vyslání dvou franských markrabích, aby na Velké Moravě vládli, to bylo taky dílem syna Ludvíka Němce Karlomana. A ten dal zároveň uvěznit nejen svatopluka, ale dokonce i biskupa Metoděje, který již byl arcibiskupem. Karloman oba vynil z toho, že proti němu kuli pikle. Moravané chtěli za svého vládce svatopluka a ne dva franky, kteří se na Velké Moravě chovali jak na dobitém území. V roce 871, kdy o Svatoplukovi nebylo ani slechu, se moravané proto domnívali, že jej dal Karloman zabít. A na Moravě vypuklo proti vnucené franské vládě povstání vedené Slavomírem. Taky zajímavá postava. To byl velkomoravský kněz, ale pravděpodobně i kníže z rodu Mojmírovců který pak byl po povstání krátce knížetem Velké Moravy, ale spíše jenom nitranského knížectví. A právě při povstání si jej moravané zvolili za svého knížete. Slavomír kolem sebe sousedil vojsko moravanů a zle zatápěl franským posádkám, které před moravany utíkali. Za vězněným svatoplukem pak dorazil princ Karloman a jemu svatopluk slíbil, že když jej Karloman propustí, že porazí Slavomíra. Karloman si byl vědom, že mu a jeho otci, císaři římskému Ludvíku Němci, Slatopluk docela sloužil a vydal jim i svého slíce, knížete Velké Morovi Rostislava, aby jej mohli zničit. A tak Slatopulkovi uvěřil. Propustil ho, ale nejenom to. Navíc mu dal poměrně velké franské vojsko, aby si jeho pomocí Slavomíra porazil. Mezitím se oba franští místodržící snažili povstání porazit vlastními silami, ale nedařilo se jim to, jak jsem říkal. Franským posádkám se totiž bojovat příliš nechtělo. Navíc se moravská vojska, pokud na ně útočila velká přesila, vždycky ukryla do nedobytných slovanských hradišť a pevností. Slatopluk v čele nového a silného franského vojska Dorazil k Moravské pevnosti, Franky pojmenované jako Staré město Rostislavovo. Tam byly ukryty hlavní moravské síly. Frankové začali rozbíjet obléhací tábor. Ale svatopluk tajně v noci přeběhl do pevnosti, chopil se velení nad Moravským vojskem a hned v noci nic netušící franské vojáky přepadl a zcela je rozdrtil, celé franské vojsko. A pak se ujal vlády. Snaha východu franského krále, příznačně pojmenovaného přídomkem Němec, o ovládnutí slovanského státu však pokračovala. V květnu roku 872 opět poslal Ludvík druhý Němec proti morovanům vojsko Durinku a Sasů, a kteří opět utržili ostudnou a drtivou porážku. Fulské letopisy vypravují, že dokonce některá rabata, tedy durinská a saská, byla na útěku moravskými ženami kýji a klacky schazována z koní a zbyta někteří z nich zabiti. Ženami. Slánské země byly pro německé kmeny sjednocené pod vládou Ludvíka II. Němce ohromným lákadlem. A proto v těchto letech se jejich nájezdy množily. Útočili nejen proti Moravanům, ale i proti Čekům a většinou vždycky utíkali po porážkách. Na zásah papeže Jana VIII. byl Ludvík Němec donuten, donucen propustit arcibiskupa Metoděje ze zajetí a ten se odebral ke svatu Plokovi, který mu svěřil do zprávy všechny kostely a duchovenstvo ve všech moravských městech. Po letech neustálých bojů v roce 847. Svatoplukův vyslanec Jan z Benátek, kněz z gradského partiáchátu, a byl to zřejmě Svatoplukův z kancléř, dohodl konečně s Ludvíkem II. Němcem mír. Byl sice podmíněn odváděním východní, východofranské říši poplatky a formálně uznat její svrchovanost, nicméně na to Svatopluk příliš nedbal. Poplatky odváděl nahodile a dělal si svou vlastní politiku expanze. Tak roku 847 získal území podél horního toku v řeky Vysly a později ke své říši připojil kraj podél Tysy. A dokonce od roku 888 bylo součástí nedílné, sou, nedílnou součástí Velkomoravské říše knížectví českých přemyslovců a Lužice. Velká Morava se tak stala nejsilnějším státem ve střední Evropě, a svatopluk měl ale i další ambice. V té době byl Vatikán s papežem postaven nad obě tehdejší císařství, tedy obě franské říše, východofranská a západofranská. Proto svatopluk v červnu roku 880 požádal papeže s celým lidem a zemí o přijetí pod patronaci Říma a papežů. No, samozřejmě bylo mu vyhověno. Bylo to velmi důležité, neboť v žádosti bylo ustanovení o propominutí jiných světských vládců Velké Moravy. V tom podepsaném dokumentu se uvádělo, že kromě mojmírovců nesmí vládnout Velké Moravě žádný cizinec. To bylo velmi důležité. A tím byly zamítnuty všechny návrhy Franků na ovládnutí Velké Moravy. A tímto ediktem na Moravě byl potvrzen arcibiskupem Metoděj. Jenomže v Nitranském knížectví to byl jakýsi vichink. Velká Morava byla prohlášena za léno svatého stolce a tím se stala rovnoprávnou říší s východofranskou říší. Navíc byl Svatopluk papežen v této, v této v tomto dokumentu Unicus filius. A tento titul Unicus filius byl vyhrazen císařům a nebo byl používán pro označení kandidáta na císaře. Možná i proto perská kronika země světa označila svatopluka titulem císaře hned čtyřikrát v různých kapitolách. Jelikož v této době udělení tohoto titulu byla franská říše bez císaře a byla zemí z matků, stala se Velká Morava pro papeže nejsilnějším státním útvarem západního římského světa. Dokonce i v papežských listech se poté o Svatopulkovi psalo jako o králi jeho Velkomoravského království a byla mu potvrzena všechna práva královská. Jako krále Svatopluka jej označovala téměř všechna království a země Evropy v té době i ve svých písemných dokladech. Od roku 880 po celých deset let pak Svatopluk rozšiřoval své území, ale také neustále válčil přičemž byl vůči svým nepřátelům nemilosrdný. Učinil ze své říše skutečně jednu z nejsilnějších a největších říší v tehdejší Evropě. Když pak v roce 888 zemřel přemyslové Bořivoj I., který byl pravděpodobně pokřtěn na Moravě samotným metodějem, vládl svatopluk v Čechách přímo a nikoliv už prostřednictvím českého knížete, který byl ovšem jeho vazalem. Problémy mu ale začalo dělat nitranské knížectví, nikoli v české, kde sice nerad, ale přece jen povolil jmenovat do úřadu arcibiskupa švábského kněze, jako do úřadu arcibiskupa švábského kněze Vichinga. A dokonce na přímou žádost jej papež vysvětil a jmenoval arcibiskupem, ovšem pod vůdčí silou metoděje. A právě tento šváb, a to prosím není nadávka, nejvíc příslušnost k národnosti, začal proti metodějovi, ale i samotnému svatopolkovi kout šel jaké pykle pomluvy. Dokonce se pomocí lží a pomluv vetřel do přízně nového papeže Štěpána V., u kterého získal zákaz slovanské liturgie a kněží, kteří by i nadále chtěli kázat slovansky. Ti měli být vyhnáni ze země podle papeže Štěpána V. Podařilo se to tomuto německému zráci Svatopluka jen díky tomu, že 7. 6. dubna 885 zemřel arcibiskup Metoděj a jeho nástupce, kterého sám Metoděj vybral, moravský kněz Gorast, papežem papežem jmenován, arcibiskupem nebyl. Právě na pomluvi toho vichinga, toho švábského kněze. Naopak byl jmenovánem i pro Moravu arcibiskupem švábský arcibiskup nitranského knížeství viking. A ten dal okamžitě kněze Gorazda uvrhnout do vězení. Viking využil toho, že svatopruk byl na válečném tažení daleko od své země a nemohl zasáhnout. A viking rychle jednal dál na dvě stovky slovanských vysoce vzdělaných kněží pak bylo v okovech vyvedeno ze země jenom proto, že nechtěli zradit metodějové učení a chtěli kázat slovanskou řečí. Nakonec, když se svatopluk vrátil, tak byl Viching vykázán ze země, neboť se spojil se svatoplukovým nepřítelem Arnulfem. Svatopluk zemřel podle dnešního kalendáře 9. března roku 894. Podle legendy vyzýval Svatopluk své tři syny ke svornosti a ukazoval jim sílu svornosti na legendárních třech prutech. Ale z historických zdrojů jsou známy pouze dva synové. První, starší, Mojmír II., se stal po otcově smrti velkomoravským knížetem, druhý syn, svatopluk druhý, získal v léno nitranské knížectví. Jako třetí syn byl v legendách jmenován jakýsi Predslav, ale jeho jméno je v tehdejších poměrně přesných kronikách zapsáno pouze jednou jedinkrát, a to ještě bez výslovného uvedení, tak jako to bylo u těch předešlých dvou men, že je svatoplukovým synem. A došlo k tomu, co téměř vždycky. Po silném vládci. Brzy po roce 894 došlo mezi syny k rozbroji a začal postupný rozpad Velkomoravské říše. A tak se na to, jak k tomu docházelo, podíváme. Mojmír II. byl mezi lety 894 až 906 čtvrtým a také posledním historicky známým knížetem Velkomoravské říše z rodu Mojmírovců. Datum a místo narození známé není. Předpokládá se, že se narodil někdy po roce 871 jako syn knížete Svatopluka a jeho manželky, kterou pra pravděpodobně byla svatožízení. Vlády se ujal po smrti, od po smrti, svého otce v roce 894, tedy po smrti Svatopluka. Po roce 906 o Mojmírovi II. všechny historické prameny mlčí a předpokládá se právě proto, že tohoto roku, právě tohoto roku zemřel. Hned, jak mu nepřevzal vládu po svém otci Svatopluku v roce 894, musel řešit celou řadu vážných problémů, které se vyskytovaly uvnitř říše. Aby získal čas na klidné převzetí vlády nad knížestvím, uzavřel hned na počátku své vlády v roce 894 mír s východofranským králem Arnulfem. Ten vedl po dlouhá léta s velkomoravskou říší války, stejně jako s Bulhary, Chorvaty, Maďary, ale i s italskými rody, neboť vládli i v tehdy nesjednocené Itálii. Arnulf nebyl dobrým králem a navíc byl levobočkem Karlomana, ale ani tomu nezabránilo, aby se později nestal císařem svaté říše římské. Je jisté, že uzavřený mír s Arnulfem byl v neprospěch Velkomoravské říše. Jinak by ten mír Arnulf neuzavřel. Ale ani to nezabránilo odtržení některých oblastí, které hříši říši připojil jeho otec, tedy Svatoplu. Nezabránil můj mír II ani vnitřním rozporům, což v roce 896 vedlo k rostoucí politické emigraci do Bavorska, kam utíkali významní moravčí šlechtici i se svými poklady, samozřejmě kteří nesouhlasili s vládou Mojmíra II. Samozřejmě se jim dostalo pozornosti krále Arnulfa, což Mojmír II. považoval za porušení sjednaných podmínek míru v roce 894. V též roku, tedy v roce 894, se v potisí, které bylo součástí Velkomoravské říše, objevují migrující Maďaři. A Mojmír II. jim vykazuje zde jejich sídla což znamená, že je ty migrující Maďary do své říše přijal. A nyní, jelikož to má přímou souvislost, se podívám na mladšího brata Svatopluka II. Ten dostal od svého otce Svatopluka I. do zprávy Nitranské knížectví, co se mi říkal. Jenomže zatímco otec Svatopluk váčil s králem východosranské říše Arnulfem, a jeho nástupce na knížecím stolci Velkomoravské říše Mojmir II. zpočátku také, nežli musel donuceně s Arnulfem uzavřít nevýhodný mír, Svatopluk II. byl v kontaktu s Bavory ještě za života svého otce a měl s nimi dobré vztahy. Dneska bychom řekli, že kolaboroval. Proto v roce 897 Svatopluk II. naštívil Arnulfa a slíbil mu, že bude jeho spojencem třeba i proti vlastnímu bratrovi. Měl totiž spadeno na uchopení vlády v celé Velkomoravské říši tak, jako to mýval jeho otec. No a zase došlo k tomu, co již v dějinách lidstva po celém světě se stalo mnohokrát. Zatímco Mojmir II. se Arnulfovi vzepřel a chtěl mít samostatnou říši, jeho bratr Svatoblu II. se postavil proti němu. A tak Mojmír II. vyslal proti svému bratru vojsko. Ten ale okamžitě, než tam ještě vojsko dorazilo, požádal o pomoc Aronulfa a ten mu i hned poslal na pomoc silné vojsko a společně pak Mojmíra II. porazili. A nastalo zase to, co muselo přijít. Jakmile ztrácel panovník svou moc a to se dělo napříč celou historii lidstva, okamžitě se začne říše drolit. Postilo to i Velkou Moravu, a jejího knížete Mojmíra II. V roku 894 se od Velkomoravské říše odtrhla Panonie, tedy dnešní Maďarsko. A samozřejmě Panonii i hned zabrala východofranská říše, i když jenom dočasně. Frankové ale získali vliv i v Čechách, které se po nástupu z Pitihněva I. roku 894 také odtrhly, tedy Čecho. Pak, a bylo to v roce 896, zabrali území podél Tysy, patřící Velkomoravské říši, taky Maďaři, kteří se vzhledem k těsnému sousedství mohli stát velkým nebezpečím, neboť se netajili svými mocenskými a územními choutkami. Jenomže Bavoři, tedy Germáni, v té době pod východofranskou říší a králem Arnulfem, si choutky na slovanské území taky nenechávali zajít. Na přelomu let 898 a 9 opět bavoři napadli Velkou Moravu a snažili se moc Mojmíra II. zlomit. Samozřejmě za pomocí svého bratra Svatopluka II. Mojmír II. vyhrál bitvu a dokonce svého bratra zajal. Ale pak dorazili z Bavorska velmi silné posily, a ty svatopluka druhého osvobodili ze zajetí. Svatopluk druhý pak společně s Bavory odešel z Velké Moravy. Nejvíce informací o této době a událostech, které se děly, čerpají historikové z fulských análů neboli letopisů. Jsou psáni latinsky a jmenují se latinsky Análes Fuldenses a popisují dějiny východofranské říše až do roku 901 jsou také nejobsáhlejším zdrojem informací o vztahu východofranské říše ke Slovanům, žijícím za její východní hranicí. Poměrně vědrň, věrně a podrobně tyto letopisy popisují vztah Franků, ale po nejvíce Germánů, ovládaných tehdy Franky, k polavským Slovanům, k dějinám Velké Moravy, ale i o vztahu k prvním přemyslovcům. Jsou dílem několika autorů, a byly sepsány převážně v okruhu středověké klášterní školy ve městě Fulda v dnešním Německu. Takže všechno, o čem hovořím, vychází právě z těchto letopisů neboli análů, jelikož na našem území se žádné písemné a dochované zprávy nenašly. A právě ve fuldských análech se o válce mezi bratry na Velké Moravě píše toto. Cituji. Potom však v roce 898, roce vtělení páně, vznikl mezi bratry z národa Moravanů, totiž mezi Mojmírem a Slatoplukem i jejich lidem, velmi vážný rozpor a svár, do té míry dokonce, že kdyby byl jeden z nich sto druhého svými silami dostihnouti a zajmouti, onen by byl nucen postoupití rozsudek smrti. Tehdy pak král a císař, když se toto dozvěděl, poslal svá markrabí, totiž Luitbalda a hraběte Ariba a své bavorské velmože společně s ostatními svými věrními na pomoc té straně, která v něj doufala a k němu se utekla k jejímu osvobození a ochraně. Oni pak ohněm a mečem, jak jen mohli, své nepřátelé pokořili a pustočíce země pobili. Konec citátu. Je tedy dle těchto tletopisů zřejmé, že válka mezi Mojmírem II. a jeho bratrem Zlatoplukem II. a vojsky císaře Arnulfa, Arnulfa tvořenými především Bavory, byla krutá a nelítostná. Nicméně i přes tuto porážku a hlavně odchodu největšího rivala, který se snažil rozvrátit Mojmírovu Velkou Moravu, se Mormírovi druhému přece jenom situaci podařilo ve státě trochu konzolidovat. Poté se snažil získat si přízeň papeže, Tehdy jim byl nově a krátce zvolený Jan Devý. Proto k němu na jaře roku 899, ale některé prameny uvádějí, že to bylo je v zimě ještě před koncem roku 898, poslal poselstvo do Říma se žádostí o vysvěcení biskupů a obnovení moravské arcidiecéze. Papež Jan devátý se rozhodl vyslat na Morovu tři své legáty, a to arcibiskupa Jana, a biskupy Benedikta a Daniela, kteří měli na Moravě znovu vybudovat moravskou církevní organizaci. Ti svou misi splnili. Vyškolili a posléze vysvětili arcibiskupa a jeho tři biskupy a později byla moravská církevní provincie plně dotvořena. O těchto církevních událostech informuje pouze jeden jediný písemní doklad z té doby, a tím byl tzv. stížný list bavorských biskupů z roku 900. Z něj se ale nedozvínáme ani jméno nového moravského biskupa, ani žádné další informace o sídlech a jménech třech sufragáních biskupů, tedy jakýchsi podřízených biskupů arcibiskupovi. Historikové většinou předpokládají, že sídlo moravského arcibiskupa se nacházelo někde v centru Velkomoravské říše na Jižní Moravě s největší pravděpodobností ve Valech u Mikulčic. Panují ovšem i dohady, že by se mohlo jednat o místo někde v aglomeraci Staré město Uherské hradiště. Jedno ze sídel sufragáních biskupství je pak kladeno do Nitry, kde navázalo na bývalé starší biskupství Vichtingovo, Vichingovo. Zbývající dvě biskupství bývají lokalizována například do Olomouce a Krakova nebo do Horní Panonie, ale i do dalších míst. Zkrátka, o sídlech podřízených biskupů panují pouze dohady. Zatím se zdálo, že se Mojmiru II. podařilo konzolivovat Velkou Moravu a mohl by myslet na expanzi. Bylo tomu všem naprosto jinak. Když jsem hovořil, že na jich říše, na jich říše migrovali ve Velkém množství Maďaři a Moimir II. jim předělil místa na vybudování jejich sídel a měst. To se stalo na přelomu 9. a 10. století. Zpočátku se vztahy Moravanů a Maďarů vyvíjely v celku dobře. A co víc, byly výborné. V roce 900 dokonce společné vojsko Moravanů a Maďarů zaútočilo na Bavorsko a vyplnilo je. Jenomže poté se vztahy vyostřily. Maďarů již na území Velké Moravy bylo příliš hodně a začali si klát až nesmyslně vysoké požadavky. Obavy z Maďarů vedly Mojmíra II. k tomu, že v roce 901 uzavřel raději z Bavory mír, aby se měl soustředit na odražení předpokládaného útoku Maďarů na Moravu. A přesně to se i stalo. V roce 902 sebrali Maďaři vlastní vojsko a zautočili na Moravu. Ovšem byli krvavě odraženi. Tato krvavá porážka Maďary na čas zarazila a vládl klid, jenomže to byl klid před bouří. Ještě v letech 903 a 904 byla Velká Morava pokládána za spolehlivého obchodního partnera, což dokládá tzv. Raffelstetenský celní tarif, což byl právní dokument regulující cel týkající se obchodu Němců se Slovan. V této době nebyla maďarská hrozba považována za něco, co by mělo zásadně změnit poměry ve střední Evropě. Situace se ale rapidně změnila v roce 904 kdy byl v Bavorsku zavražděn maďarský velkokníže Kuršán spolu s celým svým doprovodem. A nastal historický paradox. Jelikož v té době platila stále mírová dohoda mezi Velkou Moravou a Bavorskem, nasměřoval, jak předpokládal historik Dušan Třeštík, první odvetný úděr Maďarů na, e, nesměřoval první odvetný úder Maďarů na Bavorsko, kde došlo k vraždám, nejbrž právě na Velkou Moravu. Boje se měly odehrát někdy na Slovensku, snad v okolí Nitry, někdy v letech 905 a 906. Podle archeologických nálezů byla tehdy vyrabována a vypálená Maďary hradiště v Mikulčicích, Pohansku, Strachotíně a mnoha dalších. V bojích u Horského hradiště měl údajně zahynout i kníže Mojmír II. Historikové vycházejí z toho, že když o rok později, přesně to bylo 4. července 1907, došlo u Bratislavy k rozhodující bitvě mezi Bavory a Maďary, nejsou již mezi jejími účastníky uvádění moravané, navzdory tomu, že se jednalo o území Velké Moravy. Takže se podíváme na bitvu u Bratislavy podrobněji. Podle bavorských tehdejších letopisů skutečně v rozhodující bitvě mezi Franskou říší, především Bavory a starými Maďary, nejsou již uváděni žádní příslušníci moravské šlechty mezi bojujícími. Což by mohlo znamenat, že v té době byli šmoumy druhý po smrti a Velká Morava jako velký státní celek přestala existovat. Maďarská vojska vedl duršak Bogata a snad i Arpáda, který byl vůdce, lépe řečeno vojvodou hlavního staromaďarského kmene a byl zakladatelem královské dynastie Arpádovců. Vojsko Bavorského vévosti vedl sám východofranský král Ludvík IV., a bavorský mankrad markrabí Luitpold, který ovšem bytě zahynul. Bavorská vojska utrpěla přímo zdrcující porážku. Historikové uvádějí, že v ní zahynul výkvět bavorské šlechty a mezi padlými bylo i mnoho vysokých duchovník, duchovních, například salzburský biskup Teotmar. Zásluhou této porážky přišla východofranská říše, neboť bavorské vevoství bylo její nedílnou součástí, o nadvládu nad panonskou Markou, kterou však získala zpět po bitvě na Lechu v roce 955. Jelikož se prameny, jak jsem mi řekl, vůbec nezmiňují o Moravanech, udává se proto rok 907 jako rok politického zániku Velkomoravské říše. Existují ovšem archeologické nálezy, které dokládají, že některé sídelní hospodářské a společenské struktury Velkomoravské říše nebyly zcela rozbity a přežívaly dále během desátého století. Tyto nálezy nikde, ani na Moravě, ale ani na Slovensku či v dnešním Maďarsku, jehož část byla též součástí Velkomoravské říše, nesvědčí o rychlém a násilném konci těchto sídel. Zcela naopak je tomu ovšem v centrální části Velkomoravské říše. Vyplenění, vypálení a rozboření, vykazují archeologické, archeologické nálezy v Mikulčicích, což bylo hlavní sídlo Velké Moravy, ale i znojmě, nebo v Ducovém na Pováží. Všude tady bylo dokázáno, že právě v této době byla hlavní sídla Velké Moravy definitivně zničena. Ličení konce Velkomoravské říše tak ještě není u konce. Existují totiž doklady o tom, že na Jižní Moravě stále ještě existovala jakási centrální vláda. On je také fakt, že se nikdy nerozpadne velká říše najednou a ve velmi krátkém čase, vždycky to trvá déle. O tom si ale povíme až příště. A nyní bych se chtěl zmínit ještě o jedné záležitosti, jak jsem říkal na začátku, původně jsem chtěl tento velice rozsáhlý cyklus povídáním o Velké Moravě ukončit, ale přišlo mi několik mailů a SMSek od vás, našich posluchačů, kterých, kterých jste mě žádali abych do tohoto cyklu zařadil i povídání o vzniku českého státu, nejen o Velkomoravské říši. Takže vaši zádost jsem uznal za opodstatněnou a tak tento cyklus bude ještě pokračovat. Ale o tom, jak to všechno dopadlo s Velkomoravskou říší a jak vznikal český stát, uslyšíte, pokud budete mít ovšem zájem, opět příští neděli ve stejný čas.